Vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu u horkého komentáře. Premiér Petr Fiala je tedy pěkný srab. Dnes večer zrušil předvolební televizní debatu na televizi CNN Prima, kde měl být s Pirátem Bartošem proti mně a Babišovi. Prý letí na pohřeb anglické královny, který je ale až zítra. A teď se dovídáme, že dnes večer vystoupí ve všech televizích s jednostranným předvolebním projevem bez oponentů. Už rok odmítá premiér Fiala jít do debaty s opozičními lídry, protože se bojí. Přestože jsem ho k vzájemné televizní debatě několikrát veřejně vyzýval. Premiérem by měl být chlap s gulami. Bázlivý Petr Fiala z ODS je jeden z nejslabších premiérů od roku 1989. Snad po roce přijde mezi nás alespoň ve čtvrtek večer do České televize, která ale neumožňuje v předvolební debatě na sebe bezprostředně vzájemně reagovat, protože utlumuje dalším účastníkům debaty mikrofony. A absolutně neuvěřitelné je také vyjádření premiéra Petra Fialy tento týden v Senátu, kde řekl, že ho minulý měsíc zaskočilo skokové zdražení energií a proto až do konce srpna vláda nechystala regulaci cen a ani žádná jiná opatření. Přestože SPD na problém upozorňuje již 3/4 roku a předložili jsme i konkrétní řešení, včetně zastropování cen, což ale Fialova vláda arogantně odmítla. Přitom ceny energií zdražují již od loňska a letos na jaře lidem prudce stouply i zálohy. To jen potvrzuje, jaký je premiér Fiala nekompetentní mimoň, který žije mimo realitu běžných lidí a jediným řešením je demise vlády, jelikož na jeho neschopnost tvrdě celý rok doslova doplácí miliony českých občanů a našich firem. A pojďme k další dnešní aktualitě, a ta je radostná. Hnutí SPD se stalo poprvé v historii druhou nejsilnější politickou stranou v České republice a nyní by SPD volilo 14,3% voličů. Navíc, podle průzkumu, volbu SPD zvažuje rekordních 26,6% občanů, což je také druhé místo. Vyplývá to z právě zveřejněného aktuálního průzkumu agentury STEM v televizi Prima. A naopak současná vládní pětikoalice Petra Fialy z ODS prudce klesá a v případě voleb by již ve sněmovně nezískala většinu. Volby by tak nyní dopadly drtivým vítězstvím současné opozice. Moc děkuji lidem za podporu a slibuji, že budu nadále ze všech sil prosazovat náš politický program. A teď mám pro vás pozvánku. Podívejte se na předvolební superdebatu na CNN Prima dnes v neděli 18. září od 21 hodin, kde vystoupí místopředseda hnutí SPD Radim Fiala. Budu rád, když Radimovi v televizním hlasování dáte svůj hlas. Hlasování bude probíhat při vysílání pomocí QR kódu, který bude přítomen na obrazovkách. Také bude probíhat SMS hlasování. Hosté debaty budou kromě našeho Radima Fialy z SPD ještě ministr financí a místopředseda ODS Zbyněk Stanjura, dále předseda Pirátu Ivan Bartoš a místopředseda hnutí ANO Karel Havlíček. A to je právě ta debata, kde se by měl původně být já s Babišem, s Bartošem a premiér Fiala. A premiér Fiala měl strach, takže to zrušil. Takže ve finále je to debata místopředsedů stran. A teď malinko na chvilku odbočím. Chtěl bych vás srdečně pozvat na osobní setkání, na závěrečné předvolební tradiční poutě SPD. Zítra v pondělí 19.9. budu osobně od 15 hodin v Plzni na náměstí Republiky. V úterý 29. budu od 15 hodin v Ústí nad Labem na Mírovém náměstí. Ve středu 21.9. budu od 15 hodin v Karlových Varech na parkovišti Západní 1499. A konečně ve čtvrtek 22.9.
Budu od 15 hodin na tradiční pouti SPD v Praze, v parku Přátelství u metra Prosek. Takže se těším na to, jak si zase podáme ruku, uděláme fotky. Budu tam mít samozřejmě svůj projev od 15 hodin, kde vás seznámím s nejnovějšími aktualitami, co se děje, co se chystá. Bude to hodně o těch energiích, bude to o penězích, bude to o pomoci lidem. Tak těším se s vámi na osobní setkání. Tradiční pouť SPD probíhá vždy už od 11 hodin do 18 hodin, kde se můžete po celou dobu těšit na pouťové atrakce a soutěže pro děti zdarma a na občerstvení či na mléčné a masné výrobky regionálních prodejců za levné a přijatelné ceny. Já přijdu vždy v 15 hodin. No a nejste spokojení s vládou Petra Fialy? Již za několik dní 23. a 24. září bude referendum o Fialově vládě. V tomto termínu proběhnou komunální a senátní volby. Přijďte k volbám i s vaší rodinou a přáteli vyjádřit váš názor na Fialovu vládní pětikoalici a podpořte, prosím, opoziční SPD. Důležité je netříštit hlasy. Jedině dobrý výsledek parlamentní opozice ve volbách vytvoří tlak na vládu, aby podala demisi nebo jednala v zájmu občanů. Nemá žádný smysl volit jakékoliv neparlamentní strany. To nemá smysl, protože nejsou ve sněmovně, takže nemůžou vytvořit tlak na tu vládu Petra Fialy. Ve sněmovně jsme jenom dvě opoziční strany, tak rozhodli voliči. Tyto komunální a senátní volby budou referendem o vládě. K těmto volbám je potřeba podle mého názoru napnout veškeré síly. Podpořte prosím jednotně kandidáty SPD, abychom vyslali jasný signál Fialově vládě. V jednotě je síla. Pojďme zatáhnout za jeden pro vás. Moc děkuju. Nastávající komunální a senátní volby tedy budou už příští pátek a sobotu 23. a 24. září, tedy ani ne za týden. A budou zásadním referendem o vládě Petra Fialy, zdali jsou s ní občané spokojení či nikoliv. A tady se na pár vět pozastavím, protože jsem zaznamenal řadu voličů, řadu dotazů občanů, jakým způsobem vlastně volit, protože vám přišla domů taková velká plachta, čím větší město, tím větší plachta, kde je spoustu stran napsáno a spoustu kandidátů. Stačí pouze jedna jediná věc, pakliže byste volili SPD. Tak nejlepší je, když uděláte jenom jeden křížek u názvu strany. Takže nahoře je SPD, anebo v mnoha městech také je to třeba sdružení SPD, Trikolora a nezávislí a tak dále. Takže stačí tam, kde SPD, udělat jenom křížek a nic jiného v podstatě není potřeba udělat a tím dostane kandidátka SPD maximální možné množství hlasů. To, co je problém, podle mého názoru je důležité nekřížkovat. Protože, já vám dám příklad, když třeba zakřížkujete dva kandidáty SPD a zároveň potom zakřížkujete třeba někoho z jiné strany, tak SPD nedostane plný počet hlasů. Takže dám příklad, v Praze je 65 kandidátů na té kandidátní listině, protože pražské zastupitelstvo má 65 zastupitelů. Takže když dáte křížek jenom vedle SPD, tak dostaneme 65 hlasů od toho jednoho voliče. V okamžiku, že zakroužkujete třeba pět kandidátů SPD a pak zakroužkujete kandidáty jiných stran, tak dostaneme pouze 5 hlasů. Když zakroužkujete 3 kandidáty SPD, tak máme pouze 3 hlasy jako strana. Proto je strašně důležitý nekřížkovat, pakliže chcete, aby SPD mělo maximální množství hlasů a pouze udělat křížek u toho názvu strany. Je to strašně důležitý, abychom měli co nejlepší volební výsledek. A pak dostaneme plný počet hlasů. Také jsem chtěl upozornit ještě na jednu věc, na kterou se mě často ptáte. Ty strany té Fialovy vládní pětikoalice, to znamená ODS, STAN, KDU, ČSL, Piráti a TOP 09, protože se bojí svého neúspěchu v těchto volbách, tak často nekandidují pod svým názvem. Pozor na to. Oni si vytvořili různá umělá sdružení v těch městech a obcích. Ono to zákon u komunálních voleb umožňuje. Třeba, dávám jenom příklad, hypotetický příklad, třeba hnutí za lepší Chomutov, pro lepší Brno, nebo za lepší Brno, lidé pro Prahu, nebo lepší Ostrava. Dávám příklady, jo? Oni ty názvy můžou být různé. A pod těmito rádoby líbivými názvy
když se podíváte na tu kandidátku, tak jsou poskovávaní právě kandidáti ODS, STAN, TOP 09, Pirátů a KDU ČSL. Takže nenechte se napálit, když tak, a protože v případě, že tam není v tom vašem městě kandidátka SPD, protože my samozřejmě nemáme tolik členů, je nás sice 9700, ale žádná polemní strana není schopná postavit kandidátky ve všech městech a obcích České republiky, tak se mě řada občanů ptá, co mají dělat, když jsou třeba v tom městě jenom dvě kandidátky. Jedna je takhle poskládaná z těch politiků vládních stran, které jsou poskováváni, oni jsou poskováváni pod nějakým líbivým názvem, který se vůbec nemenuje tak jako ty strany. A pak je tam nějaká jiná kandidátka, ale SPD tam třeba vůbec není. Já mám na to jednoduchou radu. Volte ty největší, když to řeknu trošku s nadsázkou, ale je to tak, volte ty největší nepřátele vašich současných nepřátel. A pak, když nesouhlasíte s vládní pětikoalicí Petra Fialy, tak volte v případě, že tam není kandidátka SPD, jakoukoliv jinou kandidátku, kde nejsou právě na tom seznamu kandidátů ti zástupci té vládní pětikoalice. To je taková rada v případě, že nemáte tam žádnou kandidátku SPD nebo opoziční strany. Takže to je k těmto volbám a pojďme k dalšímu, poslednímu tématu dnešního horkého komentáře. Největší bídu v Evropské unii má pětice států, která platí eurem. Vyplývá to z nejnovějších údajů Evropského statistického úřadu Eurostat. Takovou bídnou budoucnost nám chystají například vládní TOP 09 a STAN, které prosazují přijetí eura. Z údajů Eurostatu dále vyplývá, že v České republice je 10. největší bída v Evropské unii. Slováci ji mají vyšší, navzdory nižší inflaci a vůbec největší bídu má 5 zemí, které vesměs platí eurem. Největší bída v Evropské unii je v současnosti v Estonsku, v Litvě, v Řecku, ve Španělsku a v Lotyšsku. Ekonom Lukáš Kovanda k tomu říká, cituju, index bídy zemí EU ukazuje, že euro nechrání ani před inflací, ani před nezaměstnaností. Vždyť nejvyšší hodnotu indexu vykazuje úvodem zmíněná pětice zemí, které eurem platí. Konec citátu ekonoma Lukáše Kovandy. Češi, Maďaři a Poláci, kteří nemají euro, bohatnou rychleji než Slováci a jiné národy, které euro mají. Potvrzuje se to, co říkáme již dlouho. Přijetí eura je pro nás nevýhodné. Hnutí SPD bude bojovat za to, aby Česká republika nepřijala euro nikdy. Odmítáme platit dluhy za krachující státy eurozóny. Přitom strany Fialovy vládní koalice ODS, TOP 09, KDU, ČSL, Piráti a STAN přijetí dříve či později podporují. Čistý průměrný disponibilní příjem, který představuje příjmy jednotlivce, očištěné o daně a další odvody, stoupl v České republice za posledních 10 let o 29,8%. To je výrazně nad průměrem eurozóny, kde vzrostl pouze o 16,1%. Vyplývá to z prosincové analýzy společnosti Cyrus, kterou citovala ČTK. Přijetí eura má několik zásadních nevýhod. Eurozóna není optimální měnová zóna, jednotlivé ekonomiky jsou příliš odlišné na to, aby mohla fungovat jedna měna. Co vyhovuje Němcům, nevyhovuje Řekům. Pro Řeky je například euro příliš silnou měnou. Dříve prostě při svých problémech devalvovali. Teď se musí zadlužovat a vše se u nich velmi zdražuje. Jsou v pasti. Úrokové sazby a měnový kurz jsou významné nástroje, jak reagovat na ekonomické výkyvy. V přijetí eura by také naše Národní banka ztratila významné pravomoci v dohledu nad bankami. Podstatné též je, že přijetím eura bychom museli ručit za krachující státy eurozóny. A já odmítám platit dluhy za Řeky, Španěly, Italy a dnes i Francouze. Proto se musíme jasně postavit proti přijetí eura a nesmíme ho přijmout nikdy. Jinak ztrátou vlastní měny ztratíme jeden z posledních významných nástrojů, jak rozhodovat o své ekonomice a o své zemi. A ještě jednou připomenu, že právě strany současné vládní pětikoalice Petra Fialy prosazují přijetí eura v České republice. Tak, to byl dnešní horký komentář, přeji vám hezkou neděli, ať se vám všem daří, no a těším se samozřejmě nejpozději zítra zase s vámi na viděnou.
u zítřejších aktualit na svém profilu. Mějte se hezky a držme spolu.